Čau lidi, vítejte u nového videa z hry Battle Cats. No a dneska docela spěchám na video, protože jak jsem řekl v minulém videjku, tak bych se dneska chtěl věnovat samozřejmě End of Spring River, nice. Dneska bych se chtěl věnovat Stories of Legends, což podle mě bude trvat takovou delší dobu, ale hele, nevá. Efficiency, to trade, určitě trade, máme teda rare ticket další a tank cut, a jak jsem říkal, my si můžeme evolvnout, takže let's go, congrats, your cut evolved. Pak se mrkneme samozřejmě, co to je. Jo, to je tady tohle, eraser cut, taková guma, ok, to je pěkný teda. Taková guma, kočka. A ještě bird cut, což je samozřejmě teď UFO kočka. Taky už za chvilku na ní můžeme dát evolve. A titan cut. A taky se evolvla, let's go. Takže dneska je to spíš díl evolvování. Ale já bych se teda na to kouknul. Takže první evolvlou kočku máme teda Eraser Cut, což je cool. Eraser Cut can take a beating thanks to elasticity. Ok, takže má area útok, to je dobrý. A jenom area útok, není nějak extra dobrá, ale i tak jako good. A ještě Jamiera Cut, což je o hodně lepší, podívejte se na to, to je dobrý proti red, floating, black, angel, alien, zombie, co to je, relic, nějaký, aku, a je to dobrý na všechno, akorát, že ten metal není dobrý proti železným nepřátelům. Knockback má. A area útok. Hele, já bych se ho možná hned equipnul, protože to vypadá jako cool kočka. A podle mě bude taky hodně silná. Takže já bych možná to dal místo tej téhle, protože to tam skoro jako nic nedělala. A možná si dám, já nevím, zatím to necháme takhle, když tak pak to přeskládám samozřejmě, jak se to bude hodit, kam má toto, let's go, další levely, takže co jsem tady donesl, no nic moc, ok, tak zase pošleme tady na výpravu a máme tady ještě úkoly, což je dobrý. Let's go. Dva rare tikety, což bych si rozhodně otevřel. Tak co tam bude? Pojď, let's go, berka. Ne, je to rarka. OK, nevadím. No tak, pojď. Pojď, legenda. Uberka, let's go. Ne, je to super rare. OK, tak nevadí. I guess. Dneska nemáme moc štěstí. Je tady Treasure Festival. OK, tak to pak musím jít grindit tu Into the Future, protože jako ten Treasure Festival je fakt jako dobrý. A oni fakt jako hodně pomáhají ty treasures, takže pak musím jít využít ten Treasure Festival. Volcano. OK, to je divná kapitola, ale let's go. Schválně, můžete mě napsat do komentářů, pokud hrajete Battle Cats, na jaké kapitole v Stories of Legends jste vy. Schválně by mě to fakt jakože zajímalo, protože já si myslím, že je to hele good, ale pořád to není prostě ono, že není to úplně jako že nějaký profík level, chápete, ale je to už
taková vyšší kapitola. OK, ta Jamiera zemřela, což je špatný. To teda dlouho nevydržela ta kočka. No tak, zkus ještě jednou. Zkus zabít tady tuhle kachnu, nebo co to je. tady hodím Uberku. Oh no, sop tady jde po nás. Ten sop je hodně otravný. Zvlášť, když je jich tady víc. OK, no, nevadím. Máme tady ještě tohle, no i když tady nejsou moc mimozemšťani, že? Takže to je docela zbytečný. Ale hej, necháme to takhle. Jo, dobrý. Zatím nic extra, i když, OK, tady už jich začíná být docela víc. OK, já totiž nevím, kolik mají HPček, nebo vůbec, jestli jsou silní, nebo právě slabí ty soby. Podle mě slabí. Jakože jsou spíš takový začátečnický nepřátelé. A tahle guma kočka se mi fakt jakože líbí. To je tak cute, že prostě z té Wallcat se stala taková eraser kočka. Prostě taková guma, prostě chodící. To chceš. OK, tak už to máme, no tak pojď a let's go, kamo. OK, docela hodně expů a nic jinýho. Fire cage, OK. Wow, fire cage. OK, proč ta bejska má tak divně HPček? Podle mě tady bude něco crazy. Protože ta bejska má fakt jako divný čísla. Divný HPčka. A hele, uvidíme. Já tady hodím gumu. Protože potřebuje ještě jakože víc peněz na úverky. Protože ta bejska, to je sus. Já si myslím, že tady bude nějaký boss. Protože jinak by to tady nemělo 9999 HPček. OK. A tak hodíme tady Uberku, ať aspoň nafarmíme nějaký ty peníze na Uberky. OK. Hodíme tady všechno. Nice. Možná ty anti-alien kočky jsou tady zbytečný, ale spíš si je nechávám na Internet Future, takže si to switchovat nebudu. Protože by to bylo docela zbytečný. I tak jsou dobrý, takže jo. Kamo, no tak Bahamut, nice. Ano, tak, no tak potřebuji fakt jako nějaký meat shield, já fakt nemám. Oh my gosh, bro. Oh my gosh, OK, to je ten, je to prase. Já jsem věděl, že tady něco bude. To je to prase, OK. Tak toto nemáme tady hodně meat shieldu, tak to teda jsme dead, protože jako co chceš dělat? Jako co chceš dělat, že jo? Kámo, co chceš dělat? Kámo, co chceš dělat? Kámo, to je škoda. Dvě dokonce? Jak mám zabít dvě? OK, jedno zemřelo, ale pořád to není dobrý. Já se trochu bojím. Se trochu obávám, že to nedáme. Ale no tak. Já si myslím, že už bude mít fakt jako málo HPček. No tak. Kámo. Let's go. No tak. Kamo. Jo, yes. Je mrtvý. Let's go. Tak to je aspoň něco pozitivního tady. V tomhle levelu. Takže. Oni nejsou až tak jakože silní. Akorát musíte mít fakt jako hodně meat shieldů, protože ti prasata mají
jak to říct, no prostě rychlý střely, takže by vám ty uberky bez midshieldu hned zabily a musíte mít fakt jako hodně midshieldu, protože jako jinak je hodně hard dát. A let's go. Dali jsme to nakonec, dostali jsme cihlu. OK, skvělý, že jsem dostal tady cihlu. Let's go. OK, co to je? Jak se mám jako ubránit? Hello? Teď já nemám ani peníze na úberky. Já nemám ani peníze na úberky, jak to mám teda dát? Kámo, já vůbec... Oh my gosh, tolik hlav tady po mně. Co to je? Oh my gosh, ještě se tam něco... Ban! Kámo, co to je? Co to je za divný level? Kámo, teď já nemám ani money na úberku, jak se mám ubránit kvůli... Tady ještě jde ban. No tak, puš. Ne, já tady nemůžu použít kočičího boha. Špatný. To je hodně špatný. To je ale hodně špatný. A to se mi nelíbí. Kamo, běž, ban, bane. Kamo, co to je? Kamo, no tak, katkanon. Oh no. To se mi docela fakt jako nelíbí. Ale my máme fakt jako málo HPček na té bejsce, což není ani trochu dobrý. Kamo, no. No tak, puš. No, a ten ban. Škoda. Kolik měl aspoň HPček? Měl 47. Jako tohle je hodně divný level a nechtělo by se mi to dělat znova. Bohužel. Protože hned za začátku tady na vás vybavne tolik hlav a pak ještě ban do toho. To je prostě šílený. Jak to pak chcete jako ubránit? No tak, let's go. Prostě musel jsem použít 30 cut food. Dělat znova, by se mi to nechtělo, protože bylo to hodně hárat ze začátku, když tady na vás všechno vyběhne. OK, a už za chvilku musí být dead, ne? Si myslím. Let's go, no tak, už určitě málo HPček. A... No tak, to bude tak 10% nebo kolik. Kamo, for you. No tak. Let's go. Ne, moja úberka. Let's go. Nice. Už jsem si myslel, že to nedáme. Let's go. Nice. Teda jsme tady zabili dalšího banbana. Ale fakt jako nebyl to easy level, se musím přiznat. To jako opravdu ne. OK. Oh my gosh. Normálně na jeden hit ta uberka zabila tu hlavu. Let's go. Dobrý. Tak to je teda hodně silná. A peří jsem dostal. Nice. 200 energie, jo. To je fakt jako hodně energie. Takže proto si tady možná... Já si tady dám speed up. Nebo... Ale zkusíme to. Co to je pro mě za level, protože 200 energie. Oh my gosh, co to je za pozadí. Se mi vůbec nelíbí tady tenhle level. 200 energie. Toto pozadí. Ještě 999 HPček na bejsce, OK, no tak toto teda. Oh my gosh, co to je zase za level? Tady zase určitě vybavené nejsilnější boss a pozabijí mě všechny
tady meat shieldy. Ono, ty meat shieldy jdou strašně dopředu. Potřebuje ještě nějaký peníze na brky. Počkej, zkusíme. Zkusíme, co to bude. Zkusíme první, co to bude. Aby jsme věděli. Let's go, dáme tady Uberku. Hned ze začátku probably. Probably hned ze začátku. A let's go, mám připravený kanón. Let's go, pojď. Bose, kde jsi? Já fakt se netěším, až tady něco na mě vybafne, ale předpokládám, že za chvíli, protože jenom předpokládám, že tady bude boss, protože dívejte se na tenhle level. Proto co nejvíc meat shieldů, co to jde. A oj, co to je? Co to je, kámo? Co to je? On má nějakou waveku. On má nějakou waveku. On je zabíjí ty uberky. Waveku má nějakou. Co to je? Kamo, co to je? Za nepřítele zase. Kamo, co to je? Ten... Aha? Kamo, on má zase ten štít. Kamo, co to je? Za nepřítele? Mě zabíjí všechny mý chilly. Kamo, co mám dělat? Předpokládám, že za chuku i má Uberka zemře. To by nebylo moc dobrý. Podívejte se na ten damage. Kámo. What the? OK. Boss je mrtvý. Ale... Vůbec nechápu, co to bylo za bosse, takže se pak musíme mrknout do enemy guide. Co to bylo zase, kámo? Oh my gosh, co to je tady za nepřítele? Ok, no to už bychom fakt jako měli dát. Takže let's go. Let's go, teda pokud tady nebude další boss. Možná jo, možná ne. Ale pravděpodobně ne. Jop. Ok, já se kouknu teda na to nepřítele. 30 cut food, jedno leadership, takže jsme dokončili další kapitolu Stories of Legends. Teď jdeme do Never Ending Cut Story, což je samozřejmě dobrý, ale já se fakt jako chci čeknout, co to bylo za nepřítele, protože bylo to strašně otravný a... Hrozný nepřítel, Cory. Ok, to ne, totálně nevím, co je, můžete když se napsat do komentářů. A really, jo, to je koala, jo. To vůbec nevypadá jako koala. He was kicked out from zoo because of food bills. So it's freeloading at Gory's house. Gory is going to kick him out soon. Takže to je nějaká jako koala se sekerou. Traitless enemy. Base destroyer, ty se nemení tak, ok. Wave attack. To je hodně otravný. A area útok, oh my gosh. No hodně otravný nepřítel. Hrozně, píšte komenty pro víc dílů a zatím se mějte. A čau čau.